Jak se budou lidi, právě jsem dobrý na výletě, takže pro vás dělám tohleto video. Takže příjemnou zábavu. Tak tohle je, dámy a pánové, už i na mě moc. Tady mají skoro všechno. Být já milionářem, tak si koupím tohleto všechno, ale bohužel nemám u sebe dost peněz, protože si je šetřím na svoje trička. Tak dámy a pánové, kdyby tohle bylo na prodej, tak si to hned koupím, ale bohužel není. Škoda, no. Škoda. Tak jo lidi, právě se nacházím v největším obchodním centru na světě a pořád hledám nějaký věci ohledně DC Comics a WWE. Takže doufám, že tady něco brzy najdu, protože už jsem z toho úplně vyčerpaný. Tahle ta budova je fakt hodně, ale hodně velká. Sami se podívejte. Přede mnou největší nákupní centrum na světě. Dále pak budova, která nedávno hořela, a za mnou nejvyšší budova světa, Burj Khalifa. Wow. Poprvé, co vidím na vlastní oči, jakoby živě mrakodrap. A zrovna teď tam pouštějí světýlka. Taková světelná show. Což je fakt působivý. We'll be right back.
When I close my eyes, before going into the universium, I think about the moment we were hoping wouldn't end. Because I never knew it was my imagination. I never wanted to say what I said. I just wanted an explanation. Never. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Takže zatím čau.